Společnost Hyundai Motor Company byla pátým rokem v řadě oceněna za nejmodernější design svých vozidel v celosvětově uznávané soutěži IF Design Award 2019, která je již více než 64 let považována designerskými profesionály na celém světě za symbol vynikající úrovně designu. Ocenění bylo uděleno modelu Palisade, nové vlajkové lodi značky Hyundai v segmentu SUV. Prémiové SUV se třemi řadami sedadel debutovalo v závěru loňského roku na autosalonu v Los Angeles. Palisade se může pochlubit průkopnickými funkcemi a technologiemi pro bezpečnou a rychlou jízdu na jakémkoliv povrchu. Odvážný vnější a vnitřní design nabízí cestujícím také maximální úroveň komfortu, prostornosti a zábavy. Dalším vítězem se stal koncepční vůz Hyundai Le Fil Rouge, který byl představen na ženevském autosalonu v roce 2018. Toto vozidlo stělesňuje novou interpretaci sportovního ducha designu značky Hyundai, jím se poprvé vyznačovala studie Hyundai Coupé Concept z roku 1974. Automobil, který je příkladem smyslné sportovnosti, uvádí do vzájemného souladu čtyři základní aspekty designu, kterými jsou proporce, celkové uspořádání, estetiku a techniku.